Praze je hned několik velkých témat, kterých je naprosto jasné, že je budeme řešit v nějakém dlouhodobém horizontu, v horizontu 20 let, 30 let. Jsou to témata, která se dotýkají poměrně velkého počtu lidí a jsou to témata spojená se sídlišti. Poslední dobou to vypadá, že o sídliště se veřejná debata zajímá jenom ve chvíli, kdy se něco stane. Cílem tohle setkání je odstartovat dialog mezi politikou a odborníky, který by měl přispět k tomu, aby se v řešení těch opravdu důležitých otázek začal dát nějaký konsenzus a ten konsenzus, aby se potom dařilo dlouhodobě plnit. A konsenzem tady myslím to, že by mělo, že měla vzniknout nějaká platforma třeba takovéhle setkávání, kde si odborná veřejnost a politici budou schopni vedle sebe položit své stanoviska, říct si, co je možný a pokusit se najít a potom dotáhnout do konce, udržet nějaký konsenzuální řešení, který bude ku prospěchu bez ohledu na to, jak se bude měnit politické reprezentace, jak se bude měnit cokoliv, prostě najít jako nějakou racionální základnu. Na úvod zeptej si, nemyslím, že sídliště je nějaký problém, který budeme řešit za 10-20 let. Já myslím, že ho řešíme dneska. Jo? A to, jak ho řešíme dneska, to se jako to zjistíme za 20-30 let, jak velký ten problém vlastně bude. A my ho řešíme na několika místech a například dneska, protože máme zrovna čerstvě zveřejněný metropolitní plán, tak víme, že metropolitní plán sídliště také řeší. Že? Je to. Já se třeba osobně domnívám, že metropolitní plán sídliště neřeší moc dobře, ale nechci tady zabřednout do diskuze o metropolitním plánu. To je z mého pohledu ta největší výzva pro ty politiky, který musí mít odvahu a předstoupit před ty lidi a říct, tady prostě má stát další barák. Ta česká společnost je v tomhle tom strašně konzervativní. My dost často nechceme ani, aby se nám opravovali chodníky před barákama. Lidi jsou z toho pohledu vlastně strašně jako negativní. Jako složitá je ta pozice, kde jako končí nějaký, jako řekněme, nějaký zdravý rozvoj toho sídliště a kde už je to zaušťování prostě jako na úkor těch jako současných rezidentů. Jo. Narážíme nejčastěji snad sídliště na problém parkování, prostě to parkování je obrovský problém a je to zase jakoby projekt od projektu. Jo. Pokud budete stavět primárně dům nájemního bydlení, kde předpoklad, že těch aut bude asi menší počet než potom na prodej rezidenční, tak se o tom dá přemýšlet jinak, ale ty lidi to dneska berou úkorně, takže už oni dneska nemají kde zaparkovat tam sídlišti. Ta obec jim to nějak neřeší, protože to sídliště bylo postavené v 80. letech na nějaký počet aut, že tam dneska prostě nevejdou, takže dneska třeba na jižním městě u nás a je to podle mě na Proseku a na dalších lokalitách. Je potřeba komunikovat, už dneska nepopírá, myslím, vůbec nikdo ani z té developerské obce, ani z těch soukromých stavebníků. Upřímně řečeno, i to ani dneska nejde, protože ty informace jsou dneska všechny okamžitě online k dispozici, takže vlastně není co tajit, není ani se tím moc nikdo nepomůže. Naopak ta transparentnost, otevřenost a komunikativnost je tím klíčem. Jedna skupina je ta, o které mluvíte vy, která proaktivně jde a zjišťuje potřeby té městské části nebo těch SVČ těch lidí a snaží se to kompenzovat. Pak je druhá skupina, která říká natvrdo, my nějakou samosprávu nepotřebujeme, my se řídíme zákonem a my si to prosadíme, ať si tady křičíte, jak chcete. Prostě některé věci se nedělají a některé se naopak dělají, i když to zrovna nemáte napsané v zákoně. A tohle si myslím, že je vlastně takový jako krásný typický příklad, že vlastně když ten stavebník přichází do toho území, tak přijde řečeno přichází na návštěvu, on tam přece koupil pozemek, ale on tam opravdu těm ostatním chce ovlivnit ten jejich prostor, přečte si územní plán, přečte si to, no ale pak je přece samozřejmě, že zaklepe na dveře u starosty, řekne dobrý den, já jsem ten a ten, mám v úmyslu to a to. A pojďme se teda dohodnout, co vy si o tom myslíte. To je taková jako slušnostní záležitost, kterou upřímně řečeno dokonce ani nevím, jestli jste schopen do nějakého zákona vtělit, aby to nějak jako vůbec jako fungovalo. Jo. Já si to jako nedovedu představit.
A to komunikaci se to právě dá řešit a často se to i vyřeší. Jo. Pokud ten investor přijde za tím sousedním SVčkem a zeptá se, co vlastně víc pálí, ten předseda řekne parkování, naši členové nemají zaparkovat a vy řeknete, dobře, tak já tam udělám o jedno patro garáží prostě víc a prodám to třeba za nákladovou cenu. Bylo by to pro vás kompenzace, oni řeknou, jo, super. A je to o tom, že se domluví dřív, než to podají na ten stavební úřad, protože většinou, když to ten stavebník dá to URK na ten stavební úřad, bez toho, aniž by s kýmkoliv mluvil, tak pak prostě vznikne panika, která se často těžko zastavuje. Jestli můžu, tak ten život se prostě není příliš rychle na to, aby ty koncepce nějakou chvíli přetrvávaly nějakým životoschodným stavu, je můj dojem. Jo. My vlastně, já dám příměr, jo. My se dneska řídíme územním plánem, pražský územní plán byl schválený v roce 99 a jeho přípravy začaly v roce 94. To bylo v době, kdy ty lidi, kteří ten územní plán začali kreslit, neměli e-mailovou adresu a nevěděli, co to je internet. Tady vlastně chybějí v politice osobnosti, které by měly jako nějaký úplnou vize a šli si za ním. Dřív jsme na to byli zvyklí. Já to nerad říkám, zase doufám, že to nebude v titulku, ale poslední takový asi primátor byl Pavel Bém, proti kterému já jsem kdysi šel do politiky, ale s postupem času to byl člověk, který dokázal jako ty svoje vize prostě zrealizovat. Dneska tady takovýhle lidi nejsou, trošku jakou vizi možná má Petr Hlaváček pro územní rozvoj dneska, nicméně ten se zase koncentruje primárně na konkrétní izolovaný projekty, jako je Filharmonie, nebo Bubny, nebo Žižkovský nádraží a ty sídliště nechal vlastně se již 4 roky tak trošku jako mimo zájem. Jo. Zvyšování náměstků, zvyšování byrokracie, separování těch věcí, oddělování je přesně v opačný styl, než to má jít. Jo, my tady máme moc náměstků, moc zastupitelů, moc městských částí. Kdybych já mohl udělit jednu hraběcí radu, tak bych řekl, zrušte všechny městské části, udělejte jedno hlavní město Praha, který má nějaký počet zastupitelů, možná jich ani nemusí 55, možná bych... 65 asi. 65, pardon. Možná bych mohl stačit 20, já nevím, ale to je skutečně jako systematická vada rozvoje hlavního města Prahy, že se nemůže se rozvíjet. Tohle by musel být, ale to by musel jít ze zhora, to by musel být osvícený premiér nebo osvícená vláda, který bude záležet na Praze. Bohužel nám 30 let vládnou z velké části Moraváci, nechci se jich dotknout, ale Praha není úplně jako v hlavním zájmu. Oni naopak, čím už se mají Pražáci často, tak tím líp. Jo. Nicméně asi pokud se nám povedlo dneska dospět aspoň někde k nějaký schodě, která by mohla být zajímavá, mohla by být podnětem pro nějaký vývoj do budoucna, tak je to asi opravdu jako uvaha o tom, jakým způsobem proměnit Prahu z politického hlediska. Já si myslím, že prostě potřebujeme víc odvážných politiků, kteří budou ochotní naformulovat svůj názor a říct ho lidem a pak si za ním stát. To si myslím, že nám jako dneska chybí jako zásadně a že vlastně ty spousta těch politiků nebo tady personifikovat, tak se dneska chovají jak želé a ty názory se prostě vyvíjejí v průběhu toho času, jak si čtou Facebook.